Chtěla bych vás přivítat na prvním Blatnickém Fuzzhole Festu a bude to, teďka nevím, jak to mám říct, první memoriál našeho strýca Páčového. Protože kdyby tady s náma byl, tak by určitě vařil fazol s krůpem, nebo s krůpama. A chtěla bych poděkovat za prvé hospodě na hřišti, organizátoru, který vlastně věnoval první cenu, ne do tomboly, ale soutěžícím, kteří vyhrají. Potom druhá odměna je od vinařství Jancícha. A třetí cena bude o pana Bachana, pekárna Bachan, který dal koláčky. Takže, už tady máme všechny soutěžící, takže ke mně tak nějak. A trochu to zahájíme, aby si vás pěkně seřadila, rozdělila a odstartovali jsme to. Kolik je? Tady se tři? Takže ve 3 hodiny startujeme, pojďte sem tam nějak. Takže první družstvo, tady pěkně. Pak líze. Ano, první družstvo, šup. Takže vy jste se mě krásně seřadili. Už máte všechno nachystáno. Nemáte vaříče, nemáte na čem vařit. Takže ještě pověste jednoho z družstva, ať si zajde pro vaříče. A to je co? To je vařič, ale někteří nemají. My nemáme, ha? Vždycky byste se měli jít setnout. První družstvo je svazán, druhé družstvo jsou fazoláři, třetí družstvo je Graňoš. Čtvrté družstvo je tučňávky. Páté družstvo jsou gastromaxi. A šesté družstvo je vousaté trio. Takže kdo má hodinky? Bude to fungovat? Ten vaříč, bude to? Takže máme přesně je za 10:03. Takže 3, 2, 1 start. Můžete vařit a máme časový limit. Ještě fazol nemáte. No, to já nevím, ale vy vaříte. Zase zástupci zrušte. Šup pro fazole. Jo, já jsem vás chtěl poprosit, můžete říct, co je vlastně cílem, jako, co bude, co oni musí uvařit nějaké jídlo, ne? Ano, řekněte to i do toho. Takže vaří se, hlavní surovinou je fazol a každé družstvo musí uvařit nějaký pokrm z fazole a další ingredience si dodávají sami. Potom příchozí vlastně další hosté budou degustovat a budou hodnotit každé jídlo. Hodnotí se od 1 do 10 podle toho, jak jim pomůžná. Lístky odevzdají u nás, buď u muzikantů, anebo u nás v hospodě. A my pak z toho uděláme vyhodnocení a budou první tři. Časový limit je nějaký? Časový limit jsme si určili 2,5 hodiny. 2,5 hodiny. Děkuji.